pohádku, Luky, ale jakou chce? Tak, teď vás nahrávám. Jakou chce Luky pohádku? Jakou má teď pohádku nejradši Lukáše? Jakou pohádku máš Luky nejradši? O pejskovi a kočičce? Jak se ti líbila ta nová pohádka o té žovce? Žovka ředitelkou zoo. Líbilo se ti to? A pak si spouštěl ty prasátka? Vanesko, Já jsem tě volal. Když jsem byla pryč? No. A já byla s Vaneskou na rehabilitaci. A Vanesko, Jaký to chutná. Vanesko, je to dobrý? Pomalovánky nejdou odlepit. Mňam, mňam. Mňam řekla, vy? Ty jsi řekla mňam, mňam. Vanesko, A řekni ne, ne, ne. Řekni ne, ne, ne. Teď už nám řekli děti a teď nám řekne máma něco. Máma tady kecá celou dobu. Mámo, řekni nám něco. A co mám říct, že mám dneska svátek a že jsem dostala nový úžasný foťák? Že jsem to vůbec nečekala? Že jsem čekala nějaký jiný překvapení? A jaký?